Fingerlandův ústav patologie Lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Fakultní nemocnice v Hradci Králové byl založen v roce 1928, tehdy jako prosektura nově vzniklé nemocnice. Otcem zakladatelem byl pan profesor Fingerland, podle kterého byl ústav později pojmenován. V průběhu doby přešlo těžiště našich vyšetření od pitev postupně k biopsiím a dnes ústav disponuje celým spektrem diagnostických metod, které jsou v patologii používány. Největší těžiště naší práce nepochybně tvoří právě rutinní diagnostika pro živé pacienty. V současné době ústav provádí zhruba 40 000 bioptických vyšetření, další zhruba 20 000 gynekologických cytologií, což představuje denně třeba přes 1000 bioptických bločků a přes 1500 preparátů, které jsou zhotoveny. Poměrně velkou zátěží je právě přepisování textu do laboratorního informačního systému. R-score rovná se 1 závorka 0 až 3 konec závorky. Od jak živa jsme byli zvyklí naše nálezy diktovat, to znamená, že nikdo z lékařů nepíše výsledky přímo do počítače nebo dříve do psacího stroje, ale vždycky jsme je diktovali nejdříve na klasické pásky magnetofonové, později na magnetofonové kazety a posledních asi 15 roků používáme digitální diktovací systém. 10494. Diktafon používáme pro diktování mikroskopických nálezů u našich vzorků. Práce s diktafonem je snadná, přístroj je uživatelsky přívětivý, řekl bych, že nám výrazně usnadňuje práci. Já teda nejčastěji používám režim overwrite nebo přepisu. Pokud udělám nějakou chybu, můžu se vrátit a v rámci toho diktafonu můžu přediktovat určitou část diktátu. Případně používám někdy ten systém vložení a vkládám tam dodatečnou větu, pokud zapomenu něco v diktátu přidat. Začali jsme s firmou Philips a vlastně nikdy jsme ji nezměnili, protože jsme spokojeni s tím, co nám nabízí. Pokud jde o zavedení nového systému, to znamená automatického rozpoznávání řeči, tak to rozhodnutí bylo celkem jednoznačné. Při tom obrovském objemu textu, který se píše, bylo potřeba vymyslet způsob, jakým tu práci zjednodušit a pokud možno eliminovat riziko lidských chyb. Proto jsme přešli na digitální diktovací systém a musím říct, že podle našich zkušeností to funguje přesně tak, jak jsme si představovali. Naše hlavní přání bylo, abychom pokud možno, zejména tedy ze strany lékařů, nemuseli měnit svoje zvyky. To znamená, tak, jak jsme byli zvyklí diktovat doteďka, tak aby ten systém vlastně se přizpůsobil nám a mohli jsme zachovat ty svoje zvyky. My vždycky nadiktujeme výsledek u mikroskopu přímo do digitálního diktafonu. Diktát se potom stáhne na server, kde software převede tu řeč na psané písmo, které se přenese do laboratorního informačního systému a sekretářčina role spočívá v tom, že tedy celý text projede, zkontroluje. Tak asi půl roku pracujeme s poslední verzí přepisovacího programu od firmy Newton Technologies. Je rychlý, přepisuje diktáty 2x rychleji než ten starý program. Celkově bych zhodnotila ten program tak, že nám vlastně zjednodušil práci a ušetřil spoustu času. S programem se mi pracuje velice dobře, usnadňuje nám práci. Je to tak prostě, já nevím, ta polovina až 2/3 práce, který píšeme, tak prostě nám ten program pomůže. Pravidla opravujeme jenom na prosté banality, drobné překlady a podobně, takže z našeho pohledu je to absolutně komfortní. Jsme obdrželi 3 bločky a 7 preparátů z oddělení patologie v Ústí nad Labem. Když jsme přecházeli na digitální přepisovací software, který umožňuje přepis mluvené řeči do psaného textu, rozhodli jsme se pro Newton Dictate proto, že disponuje speciálním odborným slovníkem pro obor patologie, který zahrnuje veškerou naši odbornou terminologii a negeneruje proto zbytečné chyby či nesprávně přepsaná slova. Musím říct, že ten vývoj, který ten software prodělal za poslední roky, je obrovský a skutečně naprostá většina našich často velmi kostrbatých odborných termínů je přepisována tak, jak je nadiktována, nedochází tam žádným zmatením pojmů.